A to byl tak stupidní smrt, že si to ani nebudeš představit, tyjo. Umím. Jo. Jaký byl to nejhorší... Jaký byl to zase nejhorší fail? Na jakýmkoliv levelu? Já si vzpomenu, počkej. Ale to je díky, jak já hrávám. Nehraj! To mám hnedka, to jenom až ti to můžu. A mi to připomíná, až ti řeknu, ty to připomenu. Drop. Okay. Tak. Yes, GG. Co? Teď vybírám já, teď nějaký číslo. Okej, okay. Od kolika? To...